Dámy a pánové, rád bych se teďka dostal od testování do trošku více odbornější úrovně. A jak jste tedy dozvěděli, já vedu České centrum pro ergonomiky, které je hostováno Ústavem molekulární genetiky. A patříme asi, bych řekl, mezi největší infrastruktury v České republice, ale svým významem patříme možná mezi tři největší, nejvýznamnější infrastruktury v Evropě ve svém oboru. Naší náplní je se teda zabývat genovými manipulacemi a to využíváme k tomu, abychom se dozvěděli, co každý individuální gen dělá. A v celosvětovém měřítku v rámci zapojení do celosvětového konzorcia IMPC chceme do roku 2025 vědět, co všechny geny dělají. Znamená, vytvoříme nějakou encyklopedii a potom budeme teda vědět, k čemu ty geny jsou dobré. Nicméně nás taky zajímá, jak se dostat do toho základního výzkumu k aplikovanému výzkumu. Testujeme řadu látek, budoucích terapeutik, třeba už s UCHABem dohromady nebo s některými firmami a z toho jsou úplně jiné výstupy než základní výzkum. Když jsme se potkali poprvé s covidem, tak jsem měl dojem, že z Česka se stala manufaktura pro roušky, pro testy, pro nějaké další věci a říkali jsme si, že my půjdeme teda jiným směrem a protože testování vypadá, že se stalo velmi běžným a dělá se na každém ústavu a že využijeme naší odbornosti a připravíme něco do budoucna, protože kromě testování si myslím, že v Česku má dobrou základnu v tom, že dovede vytvářet léky a dovede je optimalizovat a tohle si myslím, že je mnohem silnější než ten vlastní test, který vlastně by měl být oborem v medicíně. Co víme o tom o covidu? Víme toho docela málo, protože vlastně je mezi námi asi 6 měsíců. Co víme, že nás tahle situace poněkud překvapila a za těch 6 měsíců se nakazilo asi 12 milionů lidí na celém světě a přes 540 tisíc zemřelo. To je otázka statistiky, jak se to počítá, když se podíváme na chřipku, tak možná ty čísla budou ještě větší a určitě pan Primula, který tady už si není, mě dal za pravdu, když se podíváme na roku 2018, kdy na chřipku zemřelo, myslím, 1200 pacientů. A jinak víme pár věcí z biologie, víme, jak virus vstupuje do té buňky, jak tu buňku využívá, jak někteří lidé trpí, proč někteří lidé umírají a také víme, že díky té obrovské pandemii a tomu rychlému nástupu se řada firem a institucí pustilo do vývoje vakcín a taky do vývoje terapeutik. Z hlediska vakcín je tady oznámeno asi 200 různých vakcín. Počkáme si na to, která z nich bude úspěšná a jestli ty vakcíny se nebudou muset znovu dovyvíjet. Nicméně zbývá spousta otázek. Nevíme mnoho z biologie koronaviru. A tady jsou některé z těch klíčových otázek. Jaké jsou patogenní charakteristika viru, jak se přenáší, jaké jsou mechanismy, jak se ten virus dostává do lidí. Co vlastně určuje mortalitu u lidí, co způsobuje ten virus v těle, které léky jsou nejúčinnější a kam ty léky budeme směřovat. A jaké jsou konsekvence u lidí, kteří jsou skutečně velmi vážně napadeni tím virem. Tady existuje spousta dalších otázek, ale začneme tam, kde se většina pozornosti soustředuje, a to jsou plíce. A tady vidíte obrázek plicního sklípku a vidíte, že ten plicní sklípek je obklopen nějakým epitelníma buňkama, které jsou primárním cílem toho viru. Ale hned vedle toho sklípku je céva, která je velmi důležitá, protože odsud se dostává kyslík sem a potom můžeme dýchat a vůbec celé tělo může pracovat.
Za normálních okolností je ta céva a celý ten systém integrovaný, jsou tady produkovány faktory, které způsobí, že tady žádný zánět není, ale když přijde takový virus, a to nemusí být jenom COVID, to může být chřipka, můžou to být další viry a bakterie, tak se stane to, že ten virus nejenom, že se dostane do epitelních buněk plic, ale dostane se do endotelniálních buněk. A ty buňky začnou pracovat úplně jinak. Ty cévy začnou dilatovat, začne se tady zvětšovat srážlivost krve a to způsobí vlastně aktivaci buněk, které přitáhnou buňky imunitního systému, jako jsou neutrofily, makrofágy, a ty způsobí obrovskou nadprodukci takzvaných cytokinů, které jsou důležité pro to, aby normálně ukončili vlastně tu infekci. Nicméně, protože tenhle stav se dále propaguje, i tím, že třeba v těch cévách vzniká koagulace a tenhle proces není možno ukončit, tak to způsobuje to, že vlastně ty buňky, ne že tady přijdou a zlikvidují ten virus, ale způsobují to, že vlastně na konci toho onemocnění ty plíce přestávají pracovat díky tomu, že jsou fibrotické a nemají tu možnost vykonávat tu správnou funkci. Jak se ale ten virus vlastně dostane do buňky? Za to je odpovědný jeden receptor. A u spoustu jiných virů jsou to taky nějaké receptory. Jsou známé receptory popsané třeba u HIV a u koronaviru je to ACE2. ACE2 není exprimovaný jenom v plicích, ale je třeba v žaludku, v gastrointestinálním traktu, v kůži, v tymu, v játrech, v testes a i také v mozku. To znamená, že když se budeme soustředit jenom na plíce, tak nám asi unikne spoustu dalších věcí a to znamená, že ta péče pro pacienta nemůže být úplná, pokud se budeme soustředit jenom na jeden orgán. Co je důležité vlastně, když se podíváme na možná dvě hlavní cesty vstupu, tak jsou plíce a gastrointestinální trakt, byť jako asi zřejmě nejdůležitější přenosová cesta aerosolem. Jiná cesta může být vlastně dotykem a potravou. A tohle je taky velmi, velmi důležité, protože se objevily zprávy, že pacienti, kteří byli třeba propuštěni z nemocnice a jsou v horních cestách dýchacích negativní, tak ještě několik týdnů vylučí třeba virus stolicí. To je trošku alarmující, protože tímhle vlastně se nikdo nezabývá. Nicméně víte vlastně z různých zpráv novinových, že třeba ve Vídni a v dalších zemích vlastně zjišťují infekci z odpadních vod. A tady to někdo dělá. Asi nečtu všechny noviny. Ale asi mi dáte za pravdu, že ten virus je vylučovaný v podstatě nejenom vlastně dýcháním. To znamená, že tak, jak se ten virus šíří, šíří se do celého těla a může ohrožovat spoustu jiných orgánů. A protože velká abundance nebo je velmi rozšířený v cévní soustavě, v endotelních buňkách, tak může prakticky to nebezpečí hrozit všem těm orgánům, kde ten receptor je exprimovaný. Jak to tedy je? Ten virus naváže na tenhle receptor, který má za normální okolností úplně jiné funkce. Aby se dostal do té buňky, tak takzvaný spike protein na tom viru je potřebován, je nutné, aby byl naštěpen touhle proteázou, TMPRSS2. Tohle je taky proteáza, tohle je metaloproteináza, tohle je serinová proteáza. A je zajímavé, že vlastně proti téhle proteáze už jsou taky inhibitory. A jsou i určité studie, že v podstatě, když se zamezí rozštěpení toho spike proteinu, tak to vlastně má určitý pozitivní efekt na tu celou infekci. To znamená, virus se naváže na ACE2, spike 1 protein je aktivován, TMPRSS2 a potom při změně konformace může ten virus vlastně vniknout do té buňky. Takže ACE2 je proteáza, která je velmi důležitá proto, aby
udržela v nějaké balanci renin, angiotenzin, aldosteron systém. Když to zkrátím, je to důležité třeba pro krevní tlak a pro další jevy v cirkulaci. A hned se k tomu dostanu dál, ale podle toho, kde ten ACE2 je exprimován, tak má různé role. Může to být třeba v pankreasu, kde se stará o glykemickou úroveň, může to být taky v kidney, kdy je to důležité pro vlastně vylučování. A co je velmi zajímavé, je, že vlastně ten ACE2 receptor je řízen interferonem, který normálně vlastně slouží při všech infekcích virových a je to jaksi primární odpověď na tu virovou infekci. Nicméně, tady tenhle protein interferon gamma způsobuje, že ten ACE2 ještě více je exprimován. A to je jako jedno z velkých nebezpečí. Druhý problém s tímhle receptorem je, že je tady obrovský polymorfismus. A ten polymorfismus je různý v různých populacích asijských, evropských, amerických. To znamená, že nikdo z nás není asi stejný. A v úroveň té exprese a podle toho, kde se ten protein nachází, má dopad na to, jak se ten virus šíří a jaký je výsledek té infekce. Z těch 1700 variant je asi 62 variant toho polymorfismu v té kódující oblasti toho proteinu a 132 variant má dopad vlastně na změnu aminokyselin. To je hodně a existují studie teda, jakým způsobem ty které varianty můžou přispívat k vývoji té choroby. Teď se vrátím ještě k té biologické roli ACE2. Jak už jsem říkal, je důležitý pro uchování určité balance toho systému angiotenzinu, kdy ten angiotenzin se štěpí reninem na angiotenzin 1, potom ACE1 bych řekl na angiotenzin 2. A ten je, to je ten aktivní peptid. A ten ACE2 zachová tu balanci, že ho štěpí dál. Tohle je normální situace, ale když přijde ten koronavirus, tak vlastně ta funkce té balance, že štěpí ten aktivní peptid, není zachována a projeví se tady jiná funkce, jiného proteinu, který způsobí vlastně ten zánět. Kromě tady tohoto, to má další konsekvence. Těch konsekvencí je spousta. Nicméně, když jsme se dotýkali funkce vlastně toho viru a toho receptoru v krevním řečišti a v cévách, tak je tady velmi důležitý stav, kdy vlastně ten virus způsobí ohromnou aglomeraci různých koagulačních faktorů a koagulaci krve a aktivaci makrofágů tím, že v podstatě dovolí vlastně koagulovat dohromady určitý faktor, který se jmenuje PROS1, který normálně způsobuje jakousi deaktivaci těch makrofágů a takhle vznikne taky, takhle přispívá taky té cytokinové bouři. A teď už jenom zkráceně. Takže nejsou to jenom plíce. Ten receptor je šířený v mozku, v srdci, v ledvinách, v játrech, v gastrointestinálním traktu. A my málo víme, jak kde ten virus funguje. My se můžeme domnívat, jak kde funguje vlastně z těch bývalých epidemií, jak SARS a MERS. Tam máme řadu poznatků, ale nevíme to přesně u SARS-CoV-2. A proto to, aby jsme se mohli lépe vyznat v tom, co tam děje, o těch mechanismech, tak tvoříme odpovídající zvířecí modely. A není to úplně jednoduché, protože ten takový zvířecí model by měl v podstatě odpovídat vlastně té patogenezi takovou, jakou nacházíme u člověka. A je důležité, aby
jsme ho mohli taky využít dál, aby jsme mohli použít vlastně ten model vývoje vakcíny a třeba k testování terapeutických látek. Z těch všech modelů asi na té úplně největší špici stojí non-human primates, to jsou makakové třeba a další opice, který já si nejlépe využít, ale v České republice žádné akademické, ani univerzitní akademické pracoviště nemá takovou facilitu, aby tenhle model držel. A můžeme najít třeba v Německu nebo ve Francii. A také výzkum na tomhle modelu to je extrémně drahý. A mezi jinými modely, jak si vyčnívají ty myší modely, protože tam známe pozadí, je to poměrně ekonomické, máme vyvinuté veškeré v molekulárně biologické nástroje. Se vám přeskočím. A když se podíváme, vlastně, jak je to s těmi modely a co všechno můžeme studovat, už jsem se zmínil, že kromě SARS-CoV-2, který nás teďka překvapil, již dříve jsme tady měli, myslím, 2002-2003 SARS-CoV, řekněme jednička a MERS. Ty patří ke stejné rodině. Jsou to tři asi ze sedmi virů, které napadají člověka. Jeden přichází třeba přes velbloudy, druhý přes cibetky a problém je u toho člověka. Všechny tyhle tři koronaviry jsou velmi nebezpečné. Potom jsou ještě jiné, které způsobují třeba velmi mírné příznaky. A tyhle koronaviry se dají studovat na různých modelech, ale je docela těžké to studovat na těch non-human primates, nebo na feretkách, nebo na dalších modelech. Jiné modely, jako je třeba prase, není vůbec permisivní. Takže zbývají nám, ne že zbývají, ale takové jako pragmatické a praktické použití těch modelů, které jsou u nás zavedené, a to jsou myši. Ale ani u těch to není jednoduché. Protože normální myš má jiný ACE2, což když tam dáme lidský virus, tak se v té myši v podstatě nic moc nestane, pokud není kompromitovaná imunitně, nebo pokud není stará. To znamená, že možná i transmisivní cesty jsou i jiné. Nicméně, my takovou myš dovedeme upravit a spousta kolegů v zahraničí taky, a s cílem vytvořit nějaký optimální organismus modelový, který by rekapituloval celou tu patogenezi, kterou vidíme u lidí. A já jsem tady vybral několik příkladů z článku, který vyšel vlastně minulý týden, nebo předminulý týden. Je tady myš, která exprimuje, nebo má v podstatě geneticky upravený lidský ACE2. A zajímavé je, že tenhle receptor je exprimovaný v plicích pod promotorem. Pro ty, co neví, co jsou to promotory, je to taková regulační jednotka, která říká, kde se to má ten protein vyskytnout. A skutečně, já musím říct k tomu, byť je to publikováno ve velmi dobrém časopisu Cell, tak za normálních okolností by se tam asi neocitlo, protože ty testy nebyly úplně nejlépe udělané. Nicméně je jasné, že pokud se ta myš má humánní receptor, přidáme k tomu SARS-CoV-2, myši umírají naprosto většině. Část jich přežívá, otázka je, nevím, ani oni neví, proč přežívají, ale ti, co přežili, tak v podstatě při opakované aplikaci toho viru, tak část z nich přežívá dál s malými následky. Tohle není jediný model, třeba Jackson Laboratories vyvinul podobný model, který je exprimován pod cytokeratinem 18, to znamená, ty buňky, které exprimují, nebo mají ten cytokeratin 18, tak exprimují i ten receptor. A to znamená většinou taky v plicích, ale už ne v jiných orgánech třeba, v některých epitelích, ano. Potom jsou tady nějaké další modely pod takovým kompozitním promotorem. To je ovšem problém se všemi těmi modely, že ten protein, ten ACE2 je potom exprimovaný jiným způsobem. Někde je víc, někde je míň, ale neodpovídá té úplné lidské situaci. No a tohle je taková časová ose, jak to probíhá. Že dneska ráno jsem měl návštěvu z televize, se ptali, jak to testujeme a podobně. Takže v podstatě
geneticky upravená myš dostane dávku koronaviru, tady se sbírají nějaké parametry, po 14 dnech se ta myš zabije, zjistí se celá ta patogeneze, histologická patologická analýza a u přeživší myší ty dostanou znovu dávku a tam se testovaly vlastně ta předcházející infekce měla nějaký efekt na tu další. Příliš se nechci otáčet na těchto datech, protože těch myší bylo příliš málo. Nicméně ty základní poznatky jsou jasné. Tenhle model, když dostaneme vlastně lidský ACE2 do plic, tak způsobí to, že ta myš je permisivní, viry se tam množí a ta patogeneze nebo patologie vypadá velmi podobně jako u lidí. A nějaká pre-exposure toho koronaviru způsobí to, že potom v té druhé fázi, pokud se vyskytne ten koronavir ještě jednou v tom organismu, tak to má určité benefiční účinky. Tak, jak je to dohromady s těmi modely? My můžeme v podstatě použít jako neanimální modely, co znamená buňky. To je ten základ, tam si můžeme vyzkoušet, jak se třeba ten virus vstupuje do té buňky. Potom máme animální modely, jak už jsem říkal, ten non-human primates, to by bylo samozřejmě, to bylo skvělé, ale otázka je, kdo by to zaplatil a na to máme speciální infrastruktury v Německu a ve Francii, o tom jsou tam i human primates, který jsou drženy v takové speciální facilitě, která je dohromady s atomovou elektrárnou, aby to mohli chránit před aktivisty. A potom jsou to ty běžné modely, které si dovedeme upravit tak, aby to odpovídalo těm našim potřebám. Protože to nějakou dobu trvá, tak jsme se u nás v centru začali bavit, jak to udělat rychleji. A protože v podstatě vyvíjíme terapeutické aplikace založené na CRISPR-Cas a vyvíjíme za pomocí různých virálních vektorů, tak jsme využili adeno-asociovaný vektor 6, kterého jsme vložili tu humánní ACE2. A máme vyzkoušené, že potom, co, po jednom až dvou týdny, podle toho, kolik vlastně vložíme těch virů do, tohle jsou jiné viry než ty koronaviry, jo, tak dochází vlastně jejich pomnožení k expresi té humánní ACE2 v plicích. No a v tomhle případě za ty dva týdny už je možné vlastně testovat terapeutické látky nebo vlastně tu patologii. A první výsledky jsou z minulého týdne, ukazují, jakým způsobem narostla ta exprese toho ACE2. Ta modrá čárka je kontrola, ale je pozitivní, protože vlastně ty protilátky, které rozeznávají ten humánní ACE2, rozeznávají trochu i tu myší. Máme to podložené i jinými analýzami. Takže tohle je základ toho, že velmi rychle a velmi lacině, protože tady jsou používány normální myši, dovedeme připravit prostředí, na kterém se testovat třeba terapeutické látky. Výhoda je, že to je teda rychlé, že tu kohortu můžeme rychle produkovat, že můžeme vlastně ten adeno AV vektor využít i pro jiné molekuly a můžeme testovat více patogenů. Nevýhodou je, že je tady určitá variabilita, že to dáváme jenom do plic a kdyby to měl být nějaký velký gen, tak je tam problém s to velikostí, protože ten AAV nedovede pojmout velké konstrukty. A v současné době v podstatě, pokud by bylo pracoviště, které by tohle chtělo využít, tak jsme k dispozici a můžeme takový virus připravit. A momentálně máme spolupráci s UCHABem a s parazitologickým ústavem a s jedním německým pracovištěm a s americkým pracovištěm, který o tyhle věci mají zájem. Tak a teď jdeme k té sofistikované věci. Zatímco ostatní kolegové na světě
vytvářeli ty humanizované modely tím způsobem, že si vzali nějaký promotor, nějaký specifický promotor, který dovolí experimentovat ten humánní ACE2 třeba v těch plicích nebo v nějakém jiném orgánu. Problém je to, že potom ta exprese jiná. A to jiné parametry. Takže my jsme si dovolili za použití CRISPR-Cas, technologie, která je u nás velmi etablovaná, vytvořit jiný postup. My jsme nechali ten vlastní endogenní promotor, nechali jsme tady první dva exony, nechali jsme tady i introny, to jsou, ty exony jsou ty části, které se přepisují vlastně do toho proteinu. A teprve za to jsme zařadili ten humánní ACE2 a v první myši máme a testujeme i jak ta integrace je správná teď. Když jsem se zmínil o CRISPR-Cas, tak se nemohu nezmínit o našem významu vlastně v evropské komunitě a v celosvětové. A tohle je diagram v podstatě manipulace genů v naší facilitě a je to jinak asi z října. Ale do konce roku jsme manipulovali přes 200 genů a jsme v podstatě v téhle možnosti naprosto špičkový v celé Evropě. A tady jsou vidět naši zákazníci, vlastně jako infrastruktura sloužíme různým vědcům a to i celoevropsky, no celosvětově. A vidíte, přestože Českou kraj je velký krajíc, tak stále víc nás využívají zahraniční pracoviště a na to jsme docela pyšní. A tady se zase dostáváme vlastně k těm variantám. A už to bude dělat velmi rychle. Ty varianty jsou velmi důležité a porozumět, která varianta může za co, by bylo velmi, velmi důležité. A proto chceme za využití toho našeho systému, když dostaneme ten humánní konstrukt do myši, s tím dál manipulovat a vložit tam, a to je to potom je docela jednoduché, tyhle varianty. A potom můžeme rozlišovat, která varianta je klíčová pro kterého člověka. A já tohle přeskočím a jsem dostal dotaz, abych to udělal rychle. A teď, co máme dostupné? Máme dostupné prakticky hned, jsou to ty humanizované adeno-asociované viry. Máme vytvořenou ACE2 knockout, v podstatě jako kontrolu k těm experimentům. Máme vytvořený TMPRS2 knockout. Jak si vzpomínáte, tohle je klíčová proteáza pro to, aby mohl ten virus vstoupit do buňky. Teď nemyslíme jenom na koronavirus, protože plíce jsou napadeny třeba influenzou a proto máme tady řadu kalikronových nokantů, které jsou zase proteázy, které dovedou a v podstatě jsou důležité pro to, aby vstupoval virus chřipky do buněk. Máme tady ale taky kromě serinových proteáz, co jsem zapomněl napsat, inhibitory, nakauty inhibitorů. Jeden z nich, velmi důležitý, je zajímavý, že si ho ještě nikdo nevšim, je lekty, který má 15 domén, které inhibují trypsinovou a chymotrypsinovou aktivitu. A když ho odebereme třeba z kůže, tak už je kompletně rozložena všemi těmi proteázami, které v ní fungují. Co připravujeme, a to jsem vám teď ukázal, tu humanizovanou myš, která by byla pod endogenním promotorem, v zápětí na to, jak tohle bude mít, můžeme vytvořit varianty, ale zároveň vytváříme ještě mutanty, které jsou specificky experimentované nejenom v plicích, ale i v intestinu a v endotelních buňkách, tak, aby jsme si mohli dotvořit celý ten obrázek, kde ten virus vlastně způsobuje tu pohromu v organismu. Problém je, my tady na UMG máme BSL2 facilitu, v celé České republice chybí state of the art lácké facility, kde by se mohli studovat nejenom koronavirus, ale je potřeba myslet do budoucna, protože těch infekcí může být více. A tohle byla vlastně jako vystyčený prst. A bylo by dobré, kdyby v České republice existovalo state of the art zařízení, ve kterém můžeme studovat kontinuálně různé infekce. Tak a tím bych se rozloučil. Děkuji za pozornost.